V každé rodině jsou nějaké problémy. V téhle jsou všechny. Přeju ti, aby jsi byla šťastná a aby jsme se měli rádi. Lidi znáš čtvrt století, ne? Ona neustále mluví jenom o sobě. Ty jsi ke mně dovolila říct, že já spím s mladejma klukama. To mě to je strada, se občas bavím. Vy jste vzorek českých d***ů. Tečka. A máme to. Štiky. Poprvé v pondělí večer na Primě.